Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je teda vlog ze srazu se Sáry. Už jsme spolu teda točili několik videí, všechny ty videa jsou teda v seznamu videí, který vám tady vyjede, takže jestli se na ně chcete podívat, tak se určitě podívejte. Každopádně odkaz na její kanál máte dole v popisku videa. Náš plán je teda takový, že zítra si dáme normálně sraz, potom půjdeme nakupovat a potom teda u ní budu přespávat, budeme se dívat na různé horory, točit různé videa a tak dále. Takže tohle všechno uvidíte v tomhle videu, takže se máte na co těšit. Pro dnešek se teda s vámi loučím, teď si půjdu balit věci a uvidíme se teda zítra. Už je teda druhý den, já už jsem se teda nějak namalovala, oblíkla a tak a za chvilku teda pojedu. Takže právě teď už jsem tu ze Sáry. Ahoj. A teď teda půjdem na metro a pojedem teda nakupovat. Jdu na kupáku a prostě wow, miluju to. A teď teda jdeme do Tigru. Teďkon jsem teda v kabinkách a zkouším se takhle z tohle rifle a oni jsou jako pěkný, ale jako asi se kupovat nebudu, no. Teda ve slevě a jsem teďkon v kropu, takže asi tak. Už si teda zkouším to triko, stojí teda 100 a je teda, že jo, taky z kropu. A je to teda S-ko a moje velikosti tak XS, takže je mi hodně oversize, ale to vůbec nevadí, strašně se mi líbí. Mám teda pod tím ještě tu košili, ale to bych pod tím, že jo, logicky nenosila. A prostě je dokonalý, takže určitě kupuju. Takže právě jsem si koupila v Pull&Bear nějaký džíny a až budeme u Sáry, tak uděláme hold. A teďkon vlastně ještě půjdem do House Brandu. Jsem vlastně takhle ještě doma nechty a nevím, jsou docela nepovedení, ale jsou prostě takový valentýnský a tak. Tohle, takže jsme si koupili jídlo a máme dohromady 5 výsmenků, takže je. Vůbec nevím, jak to stíháme, nakonec asi pojedem domů tak o hodinu, později než jsme plánovali, protože to nestíháme, ale prostě je mega teplo a je prostě strašně pěkný, takže yes. No, už jsem teda u Sáry a půjdem si teď předávat dárky, které jsme si jakoby koupili k Vánocům a jako si je tak jako opožděně dáme, takže asi tak. Tak jo, tak já ti dám první dárek. Oh my god, to je ta bomba. Mm-hmm. Mega pěkně voní. Děkuju. Je to nějaká vánoční? Můžu jí otevřít, jo? Otevřít, no. To mega voní. Jo, no, to je počkej, mega okay. Hezká. Jo, no. Koukejte, počka. Tak na. Oh my god, děkuju. V vánočním papíru, no jo. No, tak trochu typuji, že tam bude polečovna. Máš to strašně hezky zabalený. To byla mamka. Děkuju. Ale nevím, jakoby kdy ho využiš, já myslím právě, že ho budeš mít na ten celý rok, oh my god, no. Ten je no, budeš ho mít na příští rok, nebo tak? Oh my god, jo, budu ho mít určitě na příští rok, to jsem si chtěla koupit nový, že jo, na příští rok. Takže je to teda tenhle nádherný bod, jo, no, děkuju moc. Půjdem si ho teda ještě otevřít, je takovej korkovej. Takže tak. No a teď on do sárnice přidá další dárek bude mě. Takže tak. Oh my god, děkuju. Nemáš zač. Tvočkej můj, jo. Jo. Je to mega hezky, strašně hezky to voní, já to mám oh totiž god, taky. To musím hned zkusit, to bude. Jo, to zkus hnedka. Počkat. Takže je to teda takovej, jakoby, lip gloss. Má vám to zvětšit rty. Viděla jsem to všude na TikToku a Sarinka mi to několikrát posílala, že prostě to chce, strašně moc chce a takhle. Oh my god, takže děkuju moc. V tomhle videu to i vyzkoušíme. Mm-hmm. Oh, ne! Ne! Počkej! A co se stalo? Já jsem to nedala takhle. Ty časně. Že to mega hezky voní. Mhm, přesně. Víš, jak mint. A ono potom máš potom takový víc růžový rty, nebo takový jako uh-huh. Červený. Takže tak. No, si nanášet ten lesk, ty vole. Ty dvě poslední věci a to je s krystalama. Oh my god, děkuju, já jsem strašně moc chtěla voní tyčinky. A tady ten krystal, to je ten sodalit. Oh my god, děkuju, ten zrovna nemám. No. Oh my god. Já jsem právě doufala, že se ho nekoupíš v tom krystal metal. Wow, je to teda sodalit takhle, je strašně pěkný, děkuju moc. Mm-hmm. Wow. Sodalice se zvětšují, ty ale oh my god, ale fakt, že jo. Jo, no, fakt mnohem větší. Tak ty zároveň na mě to takhle hodně nezabírá vůbec. Ukážu na sobě. Počkat.
Ale my jenom, že mi sedí, nebo no to zase ne, počkat to znovu. No a jako další jsem si teda koupila tady Pinček. Takže my vám teďka uděláme haul, co jsme si koupili. Jak už asi víte, tak jsem teďka už teda u Sáry a udělala teda haul, co jsem si teda koupila. Dobrý den, tady mám tohle tričko z Krnupu, jsou tam tady takovýhle aury a prostě je to strašně krásný. Je to teda velikost S, takže mi je dost oversize. Stalo teda 100 korun, ale potom jsem zjistila, že vlastně stojí 40 korun, takže jsem za to mega ráda. A jako druhý to mám teda tyhle rifle a to jsou teda z Pull & Bear a jsou vlastně takhle surovný a mají tam takhle zíry. A ty teda byly ve slevě a stály teda 200 korun a je to jako 32. Takže jako první jsou teda ty rifle, máme teda matching s Kláry, stejný. Jojo. Je teda k tomuhle haulu asi tak všechno. My se teď tady zkoušíme různý outfity a já vám ukážu, že jsem si teď vyzkoušela. Takže vyzkoušela jsem si tyhle Sárinky tričko a prosím mám tyhle ty zbržky, ty džíny, jak jsem vám ukazovala. A já to triko tak miluju, já se ho určitě ze šínu objednám, akorát že v zeleno nebo takový sage green kombinaci a budeme to mít matching. Teď teda streamujeme na Lama Dreams, běžte nás tam sledovat. Love you. Takže právě teď už jsme tady nějak a zkoušíme si různé věci tady, prostě je to zábava a, yeah. A brzo už se půjdeme nějak sprchovat a pak se budeme dívat na ten horor, takže a jo, no. Všechno to bude. Já na to úplně že zapomněla. Yeah. A občerstvení vlastně. Jo, občerstvení taky. Máme tu ty hranolky. Hranolky jsou, no a navíc hranolky z KFCčka, když potřeba vystydnout, tak jsou hnusný, tak no, vysuchý, no. Takže tak no. A ten monster máme vypitej už skoro, ale ne úplně. Tady vypadám trochu jak Sary, protože ona myslím, že i na některých fotkách měla tohle a tohle dohromady. Jo, přesně. Takže tady už jsme vysprchovaný a tak. A teď se teda budeme dívat na horor. Viděli jsme ho všude různě edity na TikToku a pak úplně všude a strašně jsem ho teda chtěla vidět. Takže se na ní koukne, jmenuje se teda Orphan a je to normálně na Netflixu, dřív to tam nebylo, ale teď je to tam nově, takže yes. Máme tady takový občerstvení, máme tu tyhle sušenky, potom tu máme popcorn a ještě tu máme takhle chipsy, takže jej. Takže právě teďka už je druhý den ráno a vyspěli jsme se docela dobře. Takže právě teďka si teda vyžehlí Sárinka vlasy, já už mám teda vyžehlený. Sárinka mě vyžehlila a jsou strašně pěkný, takže děkuju. Takže právě teda už půjdu natáčet to video, jak Sárince dělá make-up. Bude to teda na jejím YouTube kanále, takže tak. Tady už mám všechno připravené, co mám s sebou, jako nepoužiju logicky všechno, ale prostě tak. Takže už my tady máme všechno připravené, máme tady stativ, všechno a jdeme natáčet to nové video na Sáriu. Já už jsem Sárince udělala ten make-up a nás jako dává nějak dressingu nebo co. Takže vám ukážu, jak to vypadá. Sáry, podívej se na mě. Hrozně. Tak to si musím odlíčit. Ale aspoň to na to video, no ale fakt já vím, že mi neslušej ty volenky, tak to je hrůza. Jakoby nevím, no jako já jsem nikdy nedělala úplně, že na jenom člověku celý jako obličej, takže to vypadá divně, no tak nevadí. Jo jo. Takže už si teda Sárinka směla ten make-up, co jsem jí udělala a jako ono to vypadalo divně, ale potom to vypadalo docela pěkně, když už jsem si na to zvykla, takže bych asi neřekla, že to byla úplně katastrofa, jako nevím, až tak špatný to podle mě nebylo. Každopádně teď si Sárinka dává nějakou řasinku. A já se zkouším teda, co si vezmeme na sebe, protože teď půjdem teda ven, jupi. Ale ještě jsme natočili tu sketch, ty typy lidi na přespávačce, takže doufám, že to stihneme, protože já nevím, no. Ale zase nemáme za stolik nápadů, jaký typy, bychom tam... Takže už teď za chvilku půjdeme ven, teď jsme se nějak jako trošku namalovali, jakoby takhle. A fity. Vidět a fity, já si ještě vemu to tričko. Tak. A ještě jednu věc vám ukážu. Mám to hodně lidi psali, že si podobný, jako nemyslím si, ale... Nevím, jako moc ne, no. Ale jako hodně lidí nám to psalo. Takže takhle se teda vybrá náš outfit na ven. Ještě budeme mít bundu a tak, takže... Yeah. Micinko! Či. Já zase micinko! Mici, pojď za náma! Či. Pojď! Nic, co se děláš? Oh, ona se tě bojí. Je jo, odstrkni, jo? Jo, jo. Takže teď jsme tady už venku. Jej. Takže teď jsme chvíli doma a teď teda půjdeme jezdit na skateboardu a ještě půjdeme na trampošku, takže vám to tady natočím. Je tu krásný západ.
Jú, my jsme tady jezdili na skateboardech. Takže bohužel už Kláry teda pojede, takže už se teda loučíme a ahoj. Tak no, ahoj.